V rámci tohoto videa vám ukážeme, jak jednoduché je zdění jednovrstvého zdiva spálených cihel značky Porotherm a následné nanášení omítek Maxit právě na jednovrstvé zdivo, které nepotřebuje vnější zateplení. Tepelná izolace je již uvnitř cihly. Ve třech videích si postupně předvedeme, jak založit a postavit stěnu z jednovrstvého zdiva, jak ji následně omítnout a správně nanést omítku okolo oken a také, jak se začišťuje prostor schránek Porotherm KP Vario Uni pro stínící techniku. Závěrem si ukážeme, jak snadné je na stvrdlou omítku nanést povrchovou barevnou úpravu. Z jakých materiálů budeme stavět? Pro zdění používáme cihly plněné minerální vatou značky Porotherm s názvem Porotherm T Profi a TS Profi. Dále zakládací maltu Porotherm AM a zdící pěnu Porotherm Dryfix Extra. Pro omítání využijeme spojovací můstek Maxit Multi 280, výplňovou maltu pro drážky MUR 810, jádrovou lehčenou omítku z vlákny IP190 SFL, silikonovou omítku Silco a omítkové lišty. Potřebujeme toto vybavení. Zeď nejprve správně založíme dodržením technologického postupu. Zakládání se provádí na zakládací maltu v tloušťce 10 až 40 mm. To je ideální rozmezí pro stahování malty a usazování cihel. Větší tloušťky se případně řeší betonem. Zakládací maltu nanášíme do vyrovnané zakládací soupravy s přesností na 1 mm. Urovnáme pomocí stahovací latě. Pro založení první řady cihelného zdiva použijeme impregnované soplové cihly Porotherm 30 TS Profi opatřené modrým pruhem, takzvanou hydrofobizační vrstvou. Ta zabrání vzlínání vlhkosti od základů v době stavby. Zdivo začínáme pokládat od rohu objektu. Takový postup pomáhá rovnému založení první řady cihel neboli šáru. Z rohu do rohu natáhneme zednickou šňůru a zajistíme ji hřebíčky kolem cihel. Ke šňůře pak rovnáme cihly. Po uložení soklových cihel do zavadlé, mírně tuhé malty, první řadu zkontrolujeme a urovnáme. U každé cihly pohlídáme, aby nepadala, ani nevyčnívala ven nebo dovnitř. K tomu použijeme krátkou vodováhu, přiložíme ji kolmo na zdivo a gumovou paličkou cihlu případně vyrovnáme. Také zkontrolujeme, zda cihly mezi sebou takzvaně nezubují, tedy netvoří schody. Nakonec vezmeme dvoumetrovou lať, přiložíme ji na první řadu a ujistíme se, že v důsledku rovnání některá z cihel nevyčnívá. Případné vyčnívající cihly srovnáme poklepem gumovou paličkou. Před provedením druhé a každé další řady je nutné vždy cihly omést od případných nečistot a před nanášením je navlhčit. Pro rychlé zdění používáme zdící pěnu Porotherm Dryfix Extra. Nanášíme ji ve dvou pruzích z každého líce zdiva. Pro zdivo plněné minerální vatou platí, že se nanáší vždy ve čtyřech pruzích. Používáme nanášecí rozbočku na pistoli pro aplikaci zdící pěny. Nanášíme ve dvou pruzích na jednou na každém líci zdiva s odsazením jednoho keramického žebra v obvodu zdiva, tak, aby se pěna schovala ve zdivu a nebyla hned na obvodu. V druhé a každé další řadě použijeme cihlu Porotherm 38T Profi. S její pomocí vytvoříme předsazení zdiva pro zateplení soklové části domu. Dbáme na správné osazení pro dodržení minimální převazby zdiva nejméně 10 cm. Odborně se takovému postupu říká zdění na vazbu. Druhá řada vytvoří přesazený sokl po obvodu celého domu. V dalších řadách znovu ometeme a navlhčíme cihly. Po aplikaci zdící pěny ukládáme další řadu cihel. Vždy dbáme na správné kladení, takzvaně do šňůry. V každé řadě si natáhneme z rohu zednickou šňůru a k ní rovnáme cihly. Pojivo Porotherm Dryfix Extra je určeno i pro zimní zdění. Při teplotách pod nulou je potřeba zdivo ometat, ale nevlhčit, aby voda nezmrzla a nezabraňovala spojování cihel. Na modelu vidíte hotovou stěnu, která splňuje veškeré požadavky na správné uložení cihel. Zdivo je tak připravené pro omítání.